Radim Vyzváry se narodil v Ústí nad Orlicí 6. března 1979. Vystudoval gymnázium ve Východočeské Poličce, kde byl v letech 1994 až 98 členem Ochotnického divadelního spolku při Tylově domě. V letech 2000 až 2004 byl jako herec angažován v pražském divadle Minor. Poté byl přijat na katedru nonverbálního a komediálního divadla. Dnes katedra pantomimy, HEMU a začal svoji pantomimickou dráhu. Radim Vyzváry má za sebou desítky představení jako autor, interpret, režisér, dramaturg a choreograf. Je spoluzakladatel mezinárodně úspěšného divadelního souboru Tant Horse. Dříve Teatro Pantomissimo, uměleckým šéfem domácího souboru Mime Prague a kmenovým režisérem souboru Tichá opera, který propojuje operu s pantomimou. Úzce spolupracuje s divadelním souborem Teatr Novogo Fronta a hostoval v souboru Spitfire Company. Jeho umělecký záběr obsahuje specializaci vlastní metodiky techniky tělesného mimu. Rozvíjí do současné podoby a obohacuje o nově objevené principy. Řeší problematiku moderního mimu, a to ve sféře tvůrčí, pedagogické a teoretické. Kromě domácích aktivit výrazně působí i v zahraničí. Je recenzentem Taneční aktuality, Taneční zóna a publikuje články v odborných časopisech. Je ředitelem a dramaturgem festivalů MIME Fest, Polička, Praha a Komedianti v ulicích, Tábor.